Její manželství musíš zůstávat v domě. Je chladné čelem ke zdi a vypočítavé. Kam je můj manžel? Pryč. Venku však objeví... Ztratila jste se? Zakázanou vášeň... Miluješ mě? Jistě. Která povede... Jste doma? Toho muže víckrát neuvidíš. K nezvratné tragédii. Udělala jsi to pro nás? My jsme to udělali. Kde je váš manžel? Neozval se vám? Ani slovem. Sebastiene! Dejte mi klíč, nebo ho pusťte. Na kříž. Do vězení. Do hrobu. Na nebe. Lady Macbeth. Ve středu ve 20:15 na Joji Cinema.